Teď trošičku odinut policejní vyjednávač. A jestli tohle povolání znáte jenom z filmů a seriálů, tak buďte rádi, protože tyhle machři nastupují až, když už je opravdu zle. Policista Karel Pošíval je jedním z těch, kteří zachraňují lidské životy nasloucháním a mluvením, a proto se rozhodl vydat knižní rozhovor s názvem Vyjednavač. Kmotrem tohoto díla se stal herec Hynek Čermák. Já jsem chtěl, aby tady měla co nejširší veřejnost nějakýho zástupce, který ho zná, kdo není policista, ale je spojený s policejní problematikou, a protože Hynek Čermák především hraje policisty a lidi ho znají v téhle roli, a on má i vřelý vztah k policii a k vyjednávání, tak z toho důvodu. Já hrozně rád pomůžu někomu, kdo mě osloví s takovouhle nabídkou, a je to obor, který je třeba popularizovat, aby lidi trošku věděli, o čem ta policejní práce vůbec je, takže jsem to vzal. Já mám mezi policajtama spoustu kamarádů, baví mě to, chodím s nima s některými asi zastřílet a tak podobně, takže já ten obor podporuji v plným míře, takže tohle to je prostě můj svět. Je to docela takové opravdu vážnější téma. Kdy vy jste musel možná tak jako nejdrsněji nebo nejnáročněji vyjednávat? Bylo to někdy? Bylo to mockrát v životě a asi bych o tom nerad mluvil. O čem ale Hynek promluvil rád, je projekt, na kterém momentálně pracuje a který bude pomáhat. My s Josefem Tomanem jsme založili takovou organizaci, která se jmenuje Men's Factor a která se věnuje prevenci násilí vůbec. A momentálně teď děláme na školách přednášky, jak se vyrovnat se šikanou, jak jí předcházet. No a pomáhá nám v tom nadace Vize 97. Je to dlouhodobá spolupráce s Vizí? To bude dlouhodobá práce před náma, protože myslím, že dokud budeme schopni vstát a jít tam s Pepou, tak to budeme dělat. Proč jste se rozhodl právě toto téma tak nějak šířit? Protože nesnáším násilí, Pepa taky, a protože máme pocit, že v současné době je to nějaký zvláštní komunikační kanál, který lidi velice rádi používají, tak se pokusíme s tím něco udělat.